Hello, jsem Gotu, vítejte u dalšího videa z Hey World of Tanks, soká s tankem T-37, americkým T-6 s lehkým tankem. Tankem, který byl dříve úplně jednoznačně lepší T-6 lehký tank, teďka už to až tak jisté není, protože bylo něco zhorší na tohle, pořád je minimálně, pokud ne nejlepší, tak jeden z nejlepších, a je to velice silný stroj. Navíc tady mám úplně úžasný matchmaking, prakticky by nemohl být lepší. Je tady jenom jedna sedmička, jo, takže to znamená, že já jsem tady jedna ze dvou sedmiček v tomto zápase, jeden ze dvou top týrů. A to je úplně brutální, že? Takže to si může dovolit v takovém matchmakingu klidně i jet sem. Kdyby to bylo třeba proti devítkám, tak bych sem rozhodně nejel, to bych byl zůstal někde tady a spíš bych objevoval to. A tady můžu si dovolit hrát agresivně a mít přitom i velice solidní úspěchy. A tady ta hra mě, jakoby dalo by se říct, potěšila jako jedna z nejvíc v poslední době. Nevím, jestli jako poslední hra, která mě takhle hodně potěšila, to bylo ještě více, to bylo s Verčákem, kde jsem dal 10 kill a měl hromadu poškození a na konci jsem zabil třeba ty artilérie. To by tady ani nešlo, protože tady je jenom jedna. Tady bylo mimochodem vidět to zhoršení toho tanku, to by dřív rozhodně tu ránu trefil, jenže právě jedna z věcí, co mu byla hodně zhoršena, měla o 50% horší přesnost během otáčení věže, tak tady to bylo hodně znát. A proč teda mě ta hra jakoby tak potěšila, když to teda říkám, že neudělám to až tak extrémně moc jako třeba tam s tím verčákem. No, to vidíte za chvíli. Konkrétně sledujte hlavně toho Cromwella, tu vidru 65. Si můžete kouknout na statistiky hráčů, pokud vás to zajímá, protože tady teďka nic není prakticky. A tam je DKV trojka, nebo vypadá to, že mohla jet. A nejsem si úplně jistý, jestli bych ji probil APčkem, tak mám rychlý nabíjení, něco okolo 3 sekund, tak jsem dal nabíjet. Já myslím, že tak nějak rychlý nabíjení. Dal jsem nabíjet bombonky a stihl jsem jí prásknout dvě rány. Ono, tady ta základní munice je dost dobrou, plus má 150 a bombonky mají asi 200 přibližně. Bych musím pauznout, pak jinak to mizí prostě o nějak 199, no. Jenom 115 alfa poškození a teďka jsem trefil v obě rány úplně přesně průměrný. V obě dvě rány 115, to se moc nestává. No, ale zase tady čekám, nechci se mi úplně až tak tam najíždět, je tam ta SU-8, by mě mohla taky trošku trefit, navíc to vypadá, že to tam jako ty naši mají a nemají pod kontrolou. No to je těžko tady to hodnotit, ale tady jak Panzer najíždí, tak to jsem tady úplně nádherně vychytal, jako se jsem ho ještě treknul, to jsem ani nechtěl, tak jako výborný, že jo. No tady to byla jasná snadná kořist. Potom náš Cromwell Berlin tady umřel a najednou tady jsem sám proti tomu joju, takže se snažím co nejrychleji zacouvat, a vidíme, že má mě zabije, že jo. Tady je, no ty, aha, dobrý, stihnu to. Stihnu to, aha, nestihnu to. To dělal, no, víte, to dělal vyloženě, já nevím, to dělal vyloženě schválně, protože tady musel jednoznačně vidět, že se snažím zacouvat a to. A měl jsem jediný, co jsem měl štěstí, že ten jojo měl jenom to 10 cm dílo, což je to špatný dílo na tom tanku. Kdyby měl tu houfnici, tak jsem mrtvý. Tak jsem se pokusil tady o trošku stejné medicíny, bohužel ta 37 je příliš lehká na to, abych jakože tady něco udělal proti němu, takže se snažím udělat to samý, ale říkám, jsem moc lehký, takže tady vůbec nemá smysl. On ještě automaticky prokáže svou inteligenci, takže mě hned střelí. A tady to bylo pro mě prostě dost frustrující, já tam utíkám před tím jojem, že jo, vidím ho, to ještě bych to stihnul, a ono, a tě zablokuju, schválně, že jo, schytej za mě ránu a já toho zkusím poškodit. A já jsem si řekl, no dobře, to nemá smysl, tady bych to, já ho vlastně neotočím, já si říkám, a je, on teďka po mně půjde, to je úplně jasný mi tady, že po mně půjde, a tak, že pojedu pryč, protože s takovýma plantážníkama vůbec nemá, takovýma buchořema vůbec nemá smysl nic dělat. No, a on do mě začal střílet, ten, no, prostě ten. A on ho to zabanoval. On ho to zabanoval. Když je takhle modrý, ještě víte, že nemůže střílet, tak když není takhle střílíte, tak nemáte žádnou penalizaci. Já jsem se rozhodl, že ho teda zabiju. Z CT-37 nemá tolik munice, ale tak zabil jsem ho, protože to byl fakt plantážník. Vidíte, že on prostě, já nevím, kdyby do mě vystřelil třikrát jenom, tak si myslím, že by ho to okamžitě nezabanoval. Možná, jo, to jedna, nevím, jestli se počítal, ale zabanoval ho to prostě. To bylo velice spravedlivé, ale teď jako těžko se mi tady hodně, strašně těžko jsem udržel koncentrace, ještě jak říkám, já jsem tady prostě jeden ze dvou sedmiček a on mě tady takhle zablokuje a dělá takové nesmyslnosti. Prostě jeden ze dvou top týru tady a on mě tady téměř obětuje prostě, jo, to je neskutečný od něj, no, takže teďka jsem si říkal, no, teď se hlavně musím uklidnit a nějak to tady vyřešit. Ten jo, tam vyjel, jsem si říkal, no, to je tam musím počkat, až vyjede, aby nahonil na mě a potom mu můžu napadnout a zabít. Takže jdu na to.
Já jsem vašel, že bych šel bombonky a vidím, že já to nebude potřeba, že budu moc krásně do boku pálit, no jo, a tady na to jo, vůbec nemá šanci, 70 mm, já mám 150 průbojnost, skoro víc než dvojnásobek průbojnosti, než má ten pancíř, takže tady vůbec neměl šanci, kdyby měl více života, tak by neměl šanci. A teď tady neždí rudy, a díky tomu Cromwellovi jsem ztratil 3 čtvrtě svého života, ještě víc, prostě 90%, jsem bych byl úplně plný, kdyby ten Cromwell tady vůbec nebyl. Takže teďka musím dát hodně velký pozor a využíval jsem tady toho joja, abych se trošku skryl, naštěstí potom šel po té káve 85, se už jsem nechtěl otáčet věží, ježišmarja, teď tam káva dvojka, to naštěstí jak vystřelila a stihl jsem se jen tak schovat. No dobrý, takže teď to chce to tu hru nějak uklidnit, když to bylo, chce se potřebuji uklidnit sám, teď se potřebuji uklidnit hru. Takže jsem se tady trošku jak nějak přemístil, aby na mě mohli, tam vidím, že pojede ta Easy 8 a taky jede, taky začínám okamžitě pálit, bohužel zmizela, je moc daleko na to, abych ji spotnul, a hele, tady už není moc daleko, jak jsem ji buď spotnul, nebo ten Rudy. Bohužel ta jedna rána neletěla tak rychle, jak bych potřeboval, tak jsem ho nestihl zabít, ale aspoň ty dvě rány jsem mu dal a ty jste viděli to menší elfo poškození, že po mně je znát. Tam SU 100, ten Rudy pěkně spotnul, takže já bych po ní když tak pál na slepo, ale teď kdyby se pohla, tak už bych ji potom netrefoval, takže jedna rána, druhá rána, třetí rána, víte, že ta přesnost, to bylo taky zhoršené na tomhle tanku. Přesnost během otáčení o 50% a přesnost celková byla zhoršená z nějakých 0,36 na 0,38 a tady to bylo hodně znát. Jako já chápu, co tu přesností sledovali, že on tenhle tank prostě už byl takový dobrý matchmakingu, jak si někde mohl posadit a prostě snipovat. Mělo to dost dobrou průběhnost, dost dobrou přesnost a kamufaktor i poškození zaměrtu, takže byl úplně brutální takhle. Takže to chápu, ale jako s tou přesností během otáčení věže to opravdu jako přehnali. A ještě tomu zhorší dohled o 5 metrů. Lehký mu tanku zhorší dohled, že jo. Takže to je jako fakt jako, no jo, lehký tanky jsou na skautování, že jo, proto jim zhoršíme dohled. Bohužel ta jedna rána, teď nějak si myslím, že jsem teďka neprobil na tu kádu, nebo tak nějak jsem to nešťastně netrefil. A díky tomu jsem ji nezabil. A mála mě zabila, ale ty nerep, já jsem se snažil co nejrychleji dostat do krytu. A ona mě splashu a mála mě zabila, naštěstí jenom SU8 nemá tak, až tak velký splash, myslím, že Hamel má větší. Ani jsem s tím úplně jistý, ale myslím, že ano. Kdyby to byl on, tak ten by mě pravděpodobně zabil, tak jsem utekl jen tak tak. Ale se, kdybych nebyl ten Cromwell, bych měl plný život a mohl bych si dovolit hrát tady agresivně, no i když o šo tolik ne, hrál bych přibližně stejně, ale třeba na tu kardvíku bych si mohl dovolit věc dřív, nebo na Rudyho. Tady jsem věřil, že ho mě nespotne, pokud nevystřelím, ale taky, že ne. Ale když jsem vystřelil, tak to už jako až tak silný komfort to nemám, to teď mi priorita rychle se nechali dostat do krytu, naštěstí, ale to je šel po káve dvojce, která byla spotá, rozdíl od předtím. No a teď to je důležité, abych se nechal zabít od toho Stuarta. Ten Stuart má myslím, že zásobník a dělo, myslím, že mě zabije na ránu úplně bez problémů, takže to jsem si říkal sakra, tyjo, to mě teďka zabije, no to je špatný. Měl bych si nechal jet výš k té káve 85 a je tam, je to 37. A ten Stuart je tady, ježišmarja, to snad ne. Teď mě zabije, ale on prostě, proč, nevím, ale prostě mě ignoroval. Přitom mě měl na ránu, jako chápu, že šel po kávice, že byl na ránu, až na bílé, já jsem byl taky na ránu, mě by zabil úplně bez problémů, tak nevím, proč úplně nešel. A pomohl jsem ještě týká 85 se poškodit tu T37 a ona ji mohla zabít. No a mám 5 Q na jednou 2000 poškození, což je něco, co byste očekávali, že když jste takhle jeden z levou top týru v takové brutální matchmakingu na takové mapě. A můžu si v klidu dojet z proletéry a taky, že to udělám. No, T37 je rychlá, ale až tak jako to nepotřebujeme. A fakt tady v té hře, co by tady byl základní, že prostě ten Cromwell úplný plantážník, to se nedá jinak říct. Prostě je tam schválně chce obětovat, aby si ho nemohl nastřílet poškození, pak do mě začne bez mozek střílet. Takže mám zabít jeden ze svých dvou nejcennějších tanků tady v tom zápase. No a mě to bylo potom hodně těžký udržet, nejenom jako, že jsem měl už o tady koncentraci a pak tady ten moment, ten byl hodně uspokojivý, ale jste viděli tu přesnost, že jsem se netrefil. Tady třeba semička měla úplně úžasnou přesnost za pohybu a to a tady jsem se prostě netrefil, to bylo zhoršený a tak to nebylo, tak jsem tu jednu náhodou netrefil, musel jsem ho dorazit už bombonkem, který úplně zbytečným, ale bylo to hodně uspokojivý. Prostě vyhrát tady tu hru, dát to poškození ještě válečníka a potom všem, co mi tam ten Cromwell udělal, tak to bylo opravdu hodně uspokojivý. Vlastně, já jsem nedal jenom válečníka, když to uvažuju, tak jsem měl vlastně 7 killů, protože jsem zabil toho Cromwella. A takže bych ani tu artojí zabít nemusel, mohl jsem mít stejně válečníka. No tak to v tom případě, že jsem nezabil tu káve dvojku nebo tu T37, že jsem mohl mít dokonce i rady Waltersou medaily. Takže pokud se vám toto video, který dal by se říct, aspoň vám trošku může odkázat na bývalou svění měsíce, líbilo, tak dejte like, já jsem gotový a čau.